Ahoj, vítám vás u svého dalšího let's play videa ze hry Battlefield 3. Tentokrát se zase nacházíme na mapě Gold of Oman, neboli Omanský záliv. Ale nebudeme tentokrát hrát za inženýra jako minule, nebo jak se jmenuje ženista. Ale tentokrát budeme hrát za podporu. A zkusíme hodně využívat například C4. Nějaký můj kamarád, nebo kamarád, nějaký můj... jak bych to řekl. Dá se to tak říct, kamarád z mého friendlistu na Battlefieldu se mě ptal, jestli nemám čas, že bych potřeboval pomoct se zabitím 10 lidí s C4, takže by mě asi tím pádem zabil. A já jsem mu říkal, že to s tou C4 zase není tak úplně těžké, tak mu to zkusím tak trošičku ukázat, snad nám to takhle vyjde hezky. Každopádně s C4 a vrtulníkem to moc nejde dohromady, takže já udělám hop. Dobrý. Já jsem nevěděl, že mi to takhle odrazí. A musíme někam do středu města. Tak, tady na to Ečko, Fko, Gčko, to jsou takové, no, spíš jenom to Ečko a Fko. To jsou takové ty body, co jsou ve městě a tam ty tanky nevidí zas tak úplně ty pešáky tak dobře, takže mi takhle vezmeme C4 a pum. A zkusíme odpálit. Snad tam to vyjde. Jenom 20, a už někdo to bylo. Používám, jak se to jmenuje, to zbraní, IAR, M27 IAR, pokud se nepletu, což je možný, že se pletu, protože, je, sorry kámo. Dobrý, máme bot, tak já zkusím takovou úplně nejlepší věc. Jeď kámo. Tak, on pojede a koukejte. Že nikomu dojde. Nejlépe. Nic, OK. To by potřeboval někoho, jakože by hrál přímo s někým. Uf, už jsem si ho nezabil. Ještě to byla naše raketa. Jinak by to nedopadlo dobře. Tamhle to nebyla naše raketa. Hej. Jo, to není naše auto. Jdem na to. Sakra, zabil jsem se, já jsem si, že už jsem dost daleko, protože on ujížděl. No nevadí, ale jednou jsme zabili tou C4, takže už bychom měli vlastně jedno z 10. Auto jsme sice jenom poškodili, ale i přesto jsme někoho zabili, evidentně někoho, kdo byl venku vedle toho auta. Chudák. Dalšího se čtyřkou. Už bychom měli v tuhle chvíli dva. Teďka ten tank zkusíme. Nebudeme mít dost těch. No dobře, ještě je pryč, protože já potřebuji minimálně tři. Na tank potřebujete tři ty C4, abyste ho zničili. A já jsem v tu chvíli měl jenom dvě. Takže bych po jenom poškodil a tím pádem naštval. Ale teď už máme tři, takže bychom teoreticky hezky potichoučku. Kam až ten tank jede? On jede ani na to Ečko. Ale na Ečku někoho máme, takže na Ečko zajdeme. Dobrý, už tady asi nikdo není. Už má na Viper. Au. Auto. Au. BTR-ko. Yeah. To BTR je takový strašně neobratný, takže kdybychom u něj byli celkem blízko, tak se to dodá celkem. Tady si vypadá, že se bojuje. No, proč ne, že jo, asi objevím, asi mrtvej. To je to nejlepší, co se může stát. No, tam jsou tři vozy. Až mě někdo zvedne. Super, to si ale chcipnu. Ní, zase ty vole tank, ale jiný. Oni mají i náš, my máme N1 Abrams, jo, my jsme USA. Oni mají T
to je 900A a mají oba ty tanky. To není dobře. To se nemělo stát, tím pádem prohráváme. Každopádně je to na celkem hodně bodů. A když jsem to hrál předchozí kolo, kousek, tak to mělo vlastně celkově půl hodiny, takže půl hodiny a půl a ještě minutu k tomu nebo tak nějak, takže 30 na minut, 30 nebo nějak tak prostě, takže času je dost, času je spousta. Doufám, že to taky takhle bude nějak, že to nebude nějaký strašně dlouhý díl, protože mi se to nechce renderovat takhle dlouho vždycky jako. Což určitě to chápete. Tak a tam je to celkem daleko. Kam jezdíš? Jo. On někdo vyskočil nebo mě zabil to BTR? Jo, zabil mě to BTR. Je, a jo, to byl taky náš tam ten, co byl vedle mě, já jsem se ulekl. Právě, jsem myslel, že to byl zlej. Ale mě asi dokonce si myslím, že mě přejelo to BTR-ko. Zase ne náš tank, ty, oni mají samý tanky. Což je pro mě výhodou, když chci zabít se čtyřkou, ale nějak se mi nedaří. Takže si vezmeme tank a jdem na ně. Tam se do nich netrefíme. To je daleko. Já jdu dole. A druhý dole. Ale ten už nebyl ode mě. Hezky, trefil jsem se. Hezky zase vyřazeno. Koho jsem zabil. A rychle pryč. Páč jdou po nás z boku, ale nevím s kama. Aha. Ještě jednou vystřelíme. Ups, ten tank je moc daleko. Dobrý. Jdeme. A on vystoupil, asi zničený. Jo, opravuje. Ups. Já jsem to vozidlo jenom vyřadil. Kdybych dal dvě, tak bych ho už asi zničil, protože se z něho kouřilo, no. No, už z něj hoří. On zase vystoupí a opraví se, to je ženista. No, už je venku. Jo, zkusíme F35, jo. To je taková ta stíhačka, jak se rozletí na tom místě, ne? Už jsi na místě. Ach jo, já jsem si myslel, že se rozletíš na místě. Já jsem viděl úplně drsný video, jak borec prostě takhle s tím stál na místě, já nevím, jestli to dokážu. Jak vrtulník a prostě střílel s tím jak vrtulník, to byl úplně drsný. No no no, takhle prostě stál na místě a úplně prostě s tím takhle lítal. Jak kdyby to bylo, nevím co. Jo, my jsme něco trefili. Jo, jsem tě mám trefil. Doufám, že nikoho nemám vzal, co jsem. Já to, že ne, takže se můžu v klidu otočit. Asi jsem zase zničil vozidlo, dobře. A... jo.
Ještě zrychlíme. To je při zemi, co? A s tím máme. Dobrý, radši už ne. Lol, a jistě očka má zónu, jo, to jsem nevěděl. Co tam bylo? Sakryš. Něco nás... Já prostě s tou stíhačkou nechci lítat, to je blbá... To je blbá věc. Jesus Christ, grenade. Já bych se s tím asi naučil, ale mě to nebaví se učit. Ježíš Maria, zrovna musel vystoupit. ACVR, to je prémiová zbraň, no. To teďka používá strašně moc lidí. Stejně jak ty, ten Assault nový má teďka tak nějakou takovou hodně používanou zbraň. Aha. Ty jsi tam náš, aha. To je potom těžký tě zničit. No jasně, bože. Ach jo. Třikrát jsem ho... Kolikrát jsem chtěl, jsem ho mohl zabít. Ale já prostě ne, já radši se to zkusím dát nožem. Ach jo, já jsem blbej, fakt blbej. Úplně zbytečně jsem umřel, no. Chtěl jsem vám zase ukázat animačku nožem a... A nevyplácí se to prostě. Ups. Tady se mi líbí tady tohle místečko, když si takhle lehnete. To je parádní. Tady jste ovečka Ečka vždycky, když někdo chodí, ale jak vidím, tak tady tentokrát nebude nic moc. Čitej. Aha. Jo, jasný, takový lagy, aha. A potom jako mám trefit. Dobře. Na balkon. Bo jak z akčního filmu. Ne, že ne. Uf. Takhle jsem si ho nezabil. Ty s náma. Proč do tebe střílim? Můžete mi někdo říct? Dva tanky. A jsou daleko asi, no jasně, jsou daleko. F-ko nám dobývají, no tak to teda ne. Kolo to si představujete moc lehce, takhle dobývat. Tady tank. Vedle tanku. Vedle, skoro. No nedám. Yes! Škoda, ještě toho jednoho jsem mohl. To tě bylo dobrý, vidíte? Takový tři rychle za sebou. Skoro nic moc, chtěl by to aspoň na to třetí místo. Já na ty velké mapy fakt nejsem, no. Vždycky vidět tady na mým skóry. Umři. Ještě abys neumřel. Ustup. Ustup. Ok, jak si zůstaň, tak jdu pryč. No, naštval jsi mě teda.
Tam taky byli. Ně, jak se kouká na druhou stranu, chudák. Ou, oh, sakra, P90, no jasný, velčí kadence. 5% života, ach jo. Máš to. Au, z obou stran. AUG, se myslím, že myslel. Jo, AUGčko, no, to teďka taky používá hodně lidí, co mají premiák. Přitom já si myslím, že M16 je prostě nejlepší, jako to si budeme povídat. Chceš náboje? Tady máš náboje. Potlačovačka. Lol, on umřel. Já se taky umřu, no jasný. Yeah. Já doufám, že budu mít aspoň kladný skóre teda. Jak jsme na tom? No jasně, jsme o tom na hodně hůř, tyjo. Já jsem na třetím místě a u nich by byl až tady, až na pátým. Na šestým tím pádem. Tak. Jasný. Se připojím, už jsem skoro mrtvý. Jak si to jako představuju. Ježišmarja. Kdyby si stoupil víc doprava, tak on zabije tam ty a já zabiju tady to jedno z toho dálky. A takhle jsme oba chcípli prostě. My prohráváme. Už celkem hodně. Minulý kolo jsem vyhrál, nebo vyhrál, já jsem mu fakt moc nehrál, ale... Byl jsem v týmu, který vyhrál. Zkusíme zase to sem mát C4-kama. Mě to odpálí, to je úplně jasný, já to nedám, ale líbí si mě to tady takový ty videa, jak vždycky takhle jedou. A to je fakt lepší ve dvou lidech, protože když vlastně tam máte nějakýho svého kámoše, tak ten nemůže vybuchnout. Ups. Jasný. Yes! Viděli jste to? Viděli jste to, páni a dámy? Tak to bylo dobrý. Tomu říkám kill. Proč do něj kuchl, tyjo? Proč nemohl dát o animací? Au. Ale jinak prostě tyjo, ten support map, tady tyhle zbraně celkem blbý, no. Jedině si to vzít toho pašeníka zase, který ho taky používám celkem, ale ten to taky není na tu dálku prostě, no. Ale tohle bylo hustý, to musíte uznat. To se vám muselo líbit. Tady je taky tank zase. BTR-ko. A to nešlo ani po mně, tyjo. Kdybych to objel, tak ho dám. A tak co? Dal jsem si tam ten hustý kill, tak proč ne? Proč jdu se sem? Tady mi zabijou. No jasný. Rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč. Prej pryč, nikam nejdu. Ne, ne, já tě nepovezu, promiň, ale já mám to C4-ky. Vidíš, že mi chcípl. Počkej, někdo bude na té cestě, jsem viděl. Já jsem ho nezabil. Hmm.
Zase ne. Ty bogo. Dvakrát kolem něj projedu úplně těsně. A potom mě zabije. Já si zase vezmu to auto. Hej, ty holomku, ne, dobrý. Kde mám autíčko? Au. Tank. Aha, to nebylo naše auto tamto. Vozidlo zničeno, dobře. Ani jsem si nezral sebevraždu tím pádem. Já už mám záporný skóre, to je špatně. To je špatný. Jo, jsem na špatným ten, ne, tady to auto jsem neměl takový špatný. S tímhle rámem jsem neměl podle mě. Brum. Tak budou mi neurčitě, tak já to zkusím projet. BTR. Skama. Co to bylo? To bylo z druhé mapy úplně, ale. To jsem fakt nepochopil, to bylo tady autem, on držel v ruce toho Stingera a byl úplně na druhé straně mapy. Tomu mám jako věřit, jo. Kde mám auto? Chci auto. Šup. To bylo naposledy s tím autem, a potom už zkusím zase nějak lépe bojovat, abych si uchránil svoje kladné skóre. Ale potřebuju to auto. Na Bčku je pozice s autem a tady není. Jak to, že není? Jak to, že není autíčko? Někdo má co? Někdo v něm jede. Tam je furt to auto, tak já si jdu tam. Já se tam zase hodím ty C4 na to aut, na to kolo, koukejte, jak se to bude točit. Jo, to se tam fakt točí, koukejte. To je dobré, jak se to točí na tom kole. Koukejte na tu tečku tam, to je dobrý. What the fuck? Ježíš, má na tady ty herboly na test. Yes! Double kill, like a boss. To bylo boží zase, jo. Nech mě ho zabít, potom mě zabiješ, dobře, dík. Už jsem se bál, že... No, kdybych si otočil, tak bych ho se zabil, protože ten do mě střílel strašnou dávku. Na to, že má skarha, to je prej celkem dobrá zbraň, prej. Útočiště pro veterány. Tak jo, no. Já jsem tu stíhačku viděl od začátku a já říkám, až no, to nebudu si ubrát. A nakonec. Mě v ní baví lítat, ale nezabiju nikoho prostě. No jasně, teď mě tam asi něco zabralo. No jasně. Šup. Hej, víte co zkusím? Něco hustýho.
Nemyslel jsem přistát teda. Ale... Dobře, já. Oh, sakra. Já, on kolem mě vybouchl, to je vůl. A teď uděláme šup. A tam není žádný auto, a to jsem se bál právě. Paráčku, leď. Ne, takový kousíček před tím. Před správnou zónou. Já jsem chtěl vlastně skočit s tím, že dopadnu přesně na to auto a odjedu s autem. Bohužel se to nepodařilo. A tak co, já tenhle bude takový díl, ne failu, ale takový funny díl. Oliver Road. On potřebuje auto, to není dobře. A, auto tady je. Počkej, co je čtyřka potřebuje. Říkal jsem, že to naposledy, ale potom jsem dal ten double kill, tak pochopte, že to chci ještě zkusit. Doufám, že to chápete. Ježišmarja, to je strašně... Tak, dirty. Co to? Viděli jste to? Já to tačím do... Ne, to je fakt blbý tady tohle. Tady ty auta fakt na těch mapách. Jsou strašně zabugovaný, co mi dá, nebo jestli to bug, já myslím, že je. Mám tě. Pozor tam. Co je čtyřkou, kamaráde? Tak s ním mohl nechat aspoň zabít tam toho jednoho. Asistence 80%, yes, aspoň něco. Mám zase už kladný skóre? Nemám, překvapivě. Olivia Throw. Ještě máme furt tady to Bčko pro mě. Vždycky nachystané s autem. Auto není a všichni na ní čekají evidentně, to je špatně. Nechte mě moje auto. Au. Zásobovač, hezky. Dejte mi auto. Au. Já doufám, že to bylo sniperem. Asi jo. Co tady budu dělat, ten její auto? Počkej! Hajzl. Cože? To bylo to auto se... No ne. No ne. Já to auto potřebuju. Nějaký Slovák se mnou pojede. Kila to má Tom SK. A já tam nemám C4, co opanuje. Tak počkejte, jo. Máme tam C4 jenom. Ne. Chci zažít pekelnou jízdu, dead něco. Babla čísla něco. Tady je, co to tady je? Přes moc nepojedem, tam by byl určitě nějaký nálože. Jo. Zrovna na ten předek bych asi neměl moc najíždět, když tam mám. Wow. Ah, on to udělal taky. Jak to, že nevybouchl? On rozsil moje C4, aha. Tak to nebylo dobře. Jo, tady to. Mám tě. Tyjo, my už nemáme skoro žádný ten, no tak jsme prohráli. Ale dohnali jsme, to je hustý. Jsem myslel, že na tom budeme hůř. Zase 24, krása.
To máme kolik těch 4? Já myslím, že už těch 10 skoro máme, takže jak vidíš, tak to není tak těžké. A hlavně zábavné, to je hodně. Musím si v něm uhnat, jo, protože to vůbec se netrefuji tím. Hej, dobře mi, my jsme to si ještě otočili. Hej, my to dáme, pojďte. Au, teda já se takhle nebudu blbě zabít. Počkej na mě, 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 nepočkáš. Ty šmejde. A ah, ne, nemáš tím nikoho, no, já jsem říkal. Ty bys musel trefit s tím. Au, netrefil se tady vůbec. Jo. Co jsi myslel? O! Co to je? Nejde zabít. Teď si to najednou a všechno nás zabije. Já se ho fakt bojím, vedle něj nechci být. Už pro mě šel. No, nešel. A on je na tom řábu. On neměl náboje. Úplně Matrix, jsem se otočil. Tyjo, to bude hodně těsný, jestli vyhrajem. Spíš ne. Budu pesimista. Au. Čtyřkolka. Cože? To je čtyřkolka, od kdy? Čtyřkolka, vov. Já si tady čtyřkolku jsem si vždycky představoval jinak, ale okej, no. Pomstil mě. Hej, tyjo, to bude těsný. To bude tak těsný, jako nějaký legíny na někom. Nevím na kom. Na GSK-ovce třeba. Vem to, vem to, vem to, vem to. Kam jedeš ty, ťulo. Zastav, já bych už zabil několikrát, kdybych nejezdil. Čipni! Jo! Oh, to bylo těsný. Já vůbec nevím, já jsem se vůbec nekoukal. Prohráli! Ne! O kolik? To muselo být fakt v řádech desítku, desítek, jako, no desítek určitě, jako no jednotek nevím, ale fakt to bylo strašně omál. Já, tak to je škoda. Tak to musí být teď dlouhý video, protože předtím ta půl hodina měla nějakých 250 žetunů ještě. Wow. Hej, tak to je škoda.
Každopádně bodů jsme si nahrabali celkem hodně, myslím si, že nakonec uvidíme, ale nakonec bych řekl, že mám skoro i kladný skóre, nevím. Tyjo, kolik? No, teď se nám ještě úkol, že jo, kousek zase, nějakou tu hodinku, půl hodinku. 34 minut, tak to je v pohodě. 12 jetonů! Oh my god, tak to je kousek, škoda. Každopádně 29.24, krásné, kladné skore. Doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, nezapomeňte na like, koment a nejlépe odběr a já se na vás budu těšit u dalšího Let's Play videa z hry Battle.